Větša Šoltisová, Zdeněk Hruška, Pepa Lucedník. Dej mi pryč ten karton, ať vidím do zázemí. Jestli to jde teda, jestli tam nemá nějakou funkci speciální. Má to nějakou funkci? No. Smívej se. Rozhovor s jezdcem historického vozu. Dobrý den. Ano, ale jak se cítíte po vítěze jízdě? No, cítím se úžasně, ale myslím, že není vítězná. Každopádně mám ze jízdy velký radost. Ale určitě máte nejhezčí motocykel. Máš osobáček, ne? Děkuji, mám osobáček. Ano, to jste si svůj osobní rekord. Co vzkážete našim posluchačům a divákům? Bez vás, děcka. Bez vás. Bez vás bych to nezvládl. Díky, díky, díky. Gratulujeme, gratulujeme. Další rozhovor, počkej, já musím z druhé strany.